Nový Venmaký čepice jsou konečně tady. Do Vánoc jsme to sice nestihli, ale jako povánoční dárek jsou úplně ideální. Čepice jsou dostupný právě teď už na www.vendaliashop.cz. Tak si je běž rychle ulovit, aby ti ani jedna z nich neutekla. Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího dílu. Tady z The Sims 4, tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme na plánu jít do práce s Makandou, protože to je konečně věc, kterou Venda si může vyzkoušet a aspoň budeme vědět, co má dělat. Teďka Venda chvilku hrál a je to hrozný. Ale prdlajs, prostě mám svůj styl, jak ano, chci hrát. Ano, Venda má svůj styl, takže jako jo, ale uvidíme, jak mu to půjde v práci. Ale já tady rovnou teda mám teda to, že dnešek prej, my jsme si teda nejdřív mysleli, že bude nejdřív víkend, jo, a no, tak jsme chtěli chvilku hrát a najednou tam bylo, že jo, já vlastně jdu do práce dneska nakonec, jo, takže dáme rovnou vyrazit společně, že my jdeme spolu, ano. Nebo jenom jako... Vyrazit společně, okay. Jdeš tam s ní. Dobře, já myslím, jako, že oni dva půjdou, víš sami. Vždyť on nepracuje. Já vím, že taky jde jako na kontrolu, by tam bylo. Co? Ne. No počkej, každodenní experimentování. Ježiš, počkej, to si přečtu. To si přečti, abys byl moudrý. No dobře, oká. Okay. Jenom prostě jaký jako informace tam byly, jako no. To počkej, on už nějak pobíhá tady po té laborce, co se no, děje, kam jde? Ona se jde dát jídlo, víš, protože ty si nenakrmil doma. No protože ona si neumí si uvařit, ona si vařila hrozně moc pomalu. Takže ona tady má takovýhle lednici. Já bych chtěl ti popsat celý místo, jo? No dobře. Má to vždycky stejný? Jo. Tady je taková menší laborka, prostě jako soukromá, budem tomu tak no. Nazývat, jo? Tady můžeš dělat věci, jsou tady dva přístroje, na kterých vlastně tři, ještě s tímhletím můžeš pracovat. Jo, tady máš malou ledničku, ale kdyby ses chtěl pořádně nadlábnout, tak tady nahoře máš takový kuchyňku. To prostě, ano, no, přesně, jasně. Kuchyňku, máš tady i posilovnu. Takže vlastně nemusíš chodit domů. A ne, to máš i úkolem tam třeba. Dobře. Tady máš hlavní. Tady máš i recepční, jo, když tak tady máš koupelnu, kde bys potřeboval jako na záchod, chápeme se. A tady máš jakoby hlavní pracovnu, dobře. Kde tady máš opět dva stejný stroje, jako máme tyhle ty tři v té druhé, ale máš tady jeden velký, s kterým budeš pracovat. Tady vždycky vlevo máš vlastně tvoji práci, že pracuješ teda do 7 hodin okay. A máš tady takový tři banéry, který musíš vyplnit, aby si měl celý den splněný jako tu vlastně, práci během toho celého dne. Tam máš zadanou práci vlastně za ten daný den a to jsou ty tři věci, co tam jsou, které máš udělat. Ono jich je víc. Jo takhle, vlastně tam bude furt dávat něco. Jo, oni se furt budou, když ji uděláš, tak se ti to jakoby dá do zelena, furt ti tam něco jakoby přibyde, jo? Okay. Takže tady máš tři úkoly. První požádá spolupracovníka o krystal nebo o kov tam je. To vždycky klikneš na nějakýho daného no, pracovníka, který to je technik, samozřejmě ne recepční. Jako u recepční mi to taky možná šlo. U ní to najdeš a vždycky to najdeš, až se teda se všema představíš. Když se všem musíš představovat. No jasný, tak neznáš, že? Yeah. Až se představíš, tak dáš většinou, je to buď hned na začátku, anebo jak jsme rozklikávali to přátelství, no, tak tam to mezi tím najdeš. Jasně. Tohle to máš, tohle ikonka, budem tomu tak říkat, jo, je tohle to velký, jo. Jo, to vidím, teď ten... to zelený, to tam je, no. Přesně, tak tady budeš vynalízat různé věci. Zbytek, až tam budou nový, tak se zeptáš třeba, nebo to zkusíš najít sám. Dobře. Ok? Ok, beru. Dobře, jdeme se do toho vrhnout nějak, no. Jde to nějak dělat, já si teda samozřejmě nejdřív se všema teda představím, jaká teda byla. A nemusíš se všema, až budeš no, někoho, vyber si tam prostě nějakýho toho. Jedno, se kterým se budeš jako kamarádit, jo. Dobře, víc jich jako nepotřebuješ. Tady jeden týpek, Michal Bell. Eba. A kamaráde? Jde se najíst, jde se sednout a jde se najíst. Do té kuchyňky? Ne, já, tady aha. Na gaučík. Musíš mít pohodlí. Jasně, já koukám, zábava, společně hlad, jo dobrý, hlad už jde nahoru, takže pohodička, se najíš. No žere pomalu, no. Ty jsi vlastně přišla nadládnout do práce. Jo. Dobrý, hele, mám to hotový, takže jdem se teda představit tady s tím technikem, uctivé představení dáme třeba, tak je to jedno. A už se představila, nebo mi přišlo, že poklonila ano, se, že? Ano, přesně tak. Tak, zeptat se, jestli je mořská pana. To asi ne. Takže asi v dalších možností přátelský... Tady, požádat o kov nebo požádat o krystal, ty chceš krystal. Dobře, jdem požádat o krystal. Tak, dáš mi krystal? Dobrý, evidentně, až rovnou i o kov rovnou můžem, tak to udělám hned. O kov, dobrý, a co s tím budem dělat? To potom asi budem dělat nějaký ty věci, ne? Budeš dělat třeba analýzu, pokud ti to tam dá. Ok, máme to. Povědíte si 10 minut s konstruktorem vynálezu, to nebude on, to je zrovna laboratorní technik, to je tohleto. No jasný, ikonka. A, zelená okay. Ikonka. Dobře. Takže. To je povídat se s robotem, to je ono, jo. Jo. Okay, dobře, má to. To je v podstatě tvůj kámoš robotický. Robotický kámoš. Tady budeš vynalízat všechny vynálezy, které v této
práci jdou. Dobře, tak máme to poznat spolupracovníka, další úkol mám sice, ale já než budu teďko tady u tohohle. Přesně. Vymýšlet nápady u konstruktérů vynálezu, takže vymýšlet nápady a vynalezněte udržovat hybnosti, takže vynalézt zařízení, udržovat hybnosti, dobrý, takhle to vlastně asi skipnu. Klidně, klidně můžeš. Ale máme to teda vyzkoumaný nebo udělaný, a co s tím teďko mám dělat, můžu to vložit do inventáře? Ne. Jo, můžeš, ale zkus to přetáhnout, pokud to jde. Drž to občas, hustý, musíš dobře. To dát tam, kde není ten stroj. Takže tady. Hej, a to jako asi ty můžu nechat, jo? No jasný, a teďka to můžeš zapnout, tam máš úkol. Ok, zapnout udržovat hybnosti, takže ale tím pádem to škrtí. Jo. To zapnu, to je, vidíš, soustava. Mléční soustava v podstatě. Hustý, dobrý, zajímavý. Jinak teda celkem máme už nahoře skoro všechno hotový, což je super. No jasný. A rovnou můžeme teda dát i analyzovat krystal, nebo to je někde jinde? To je někde jinde, ještě si to neprohlídnul. A prohlédnout si, okej. Okay. To je tady dole, jsou, jak tam máš ty, tady ty tři, ty... Tohoto. Ne, klikni si na všechny a koukni se, co dělají. Experimentovat, syntetizovat sérum a tady je použít nebo vylepšit jenom. No a ještě tady máš jeden. Jo, myslím, že tady je jedno to samý. Analyzovat, takže analyzovat pírku. Klikni na to. A. Tady ale... máš kovy a krystaly. Takže to bude ten zafír, předpokládám. Ano, přesně. No, tak nic jiného nemáš. No jasně, vlastně můžeš cokoliv, co tam máš. Ok, tak udělat druhý vědecký průlom, potom mám quest, ale máme teda všechno hotový. V podstatě jo. Takže já vlastně bych mohl jít domů, ne? No, jako v podstatě můžeš, ale když půjdeš dřív, tak máš méně peněz. Aha, no tak to ne. Jde to na hodiny. Tohle je jenom v podstatě takový bonus, aby se ti lépe, jak to říct, aby si lépe dosáhl povýšení. Chápu. Ok, no nicméně, tak teda jdem teda asi na WC nebo nějakou zábavu, je nahoře zábava? A můžeš si povídat v podstatě, to je taky zábava. Dobře, tak jdeme vyrušovat její pracovníky. Protože tady máš dokonce i úkoly na to. A jo, koukám. Ty na to vůbec nekoukáš. Nekoukám moc, ne, na ty spolupracovníky a na ně úplně kašlu. Stěžovat si na problémy, stěžovat si na pracovní zátěž. Co je to oranžový předtím? Ty tam máš úplně, no je napjatá. Je takhle, takže jako bude taková jako naštvaná. Jako. No v podstatě jo, ale to nemají za úkol. A těch to už máme hotový. Ale ježišmarja, čím víc tím líp, ne? A dobře, a těch už to máme maximum, tak to takhle beru, víš? Ježišmarja. Podívej se o nápady se smíkem Michael Bell, to tady hele ten, že jo? Ano. To byl asi něčím dalším, ne? No jasný. Požádat, to musím najít. Tady, od geniální nápady. Ale už spolu kecaj, takže nevím, už se tady hezky dělej o nápady, ale teda musí to tu zábavu teda jako nepřidalo, vidíš to sama. Tak to je jasný, když se řekli si jednu věc. Pardon, no. Řekli si jednu věc a on si hned myslí, že to bude mít na maximum. Jo, abych to teda viděl na to, že asi půjdeme snídra na záchod, protože ona jaksi by měla jít na záchod, takže dáme použít a asi jako pak to asi už bude, že by měla jít domů, ne? No, za hodinu jde domů, no. No, to kousek. Ale když už jsme rovnou u toho, tak si tady samozřejmě může i něco uklohnit, zavařování. Dobře, tak koupit svačinu. No jasný. Jednoduše hotovka z mikrovlnky. No, nevadí. Myslím si, že jedla horší. A 280, to je paráda. To jste... Ani si neuvažila. No nestihl jsi to, ty jsi to koukala 10 minut v tahu jako. Prosný, ten čas tam nějak divně plyne. Divně plyne. Jo. Buď je to strašně pomalý, anebo strašně rychlý. Jo. No nic, takže zábava. Takže, jenom škyde, já se kouknu na toho druhýho. Ten je zase v práci. No, tak to se asi moc jako potkávat nebudete, teda ti řeknu. Mně to nevadí. Jak jako nevadí? Takže budeme vždycky hrát buď za jednoho, anebo za toho druhýho. No, tak ty oba dva nestíháš. No nestíhám, no, to je pravda. Hele, on mi uvařil jídlo, tak jdem. Ní makarony se sýrem, paráda, díky. No a rovnou dáme nějakou tu zábavu, ne, se trošičku teda jako pobaví, takže dáme asi hrát hry. Jednoduše, co to je? Blick Block, Simoboy. Simici navždy, co to je za blbost? Nebo teďky můžu jako sledovat televizi, to by taky mohla být jako no, zábava, jasný. Že jo? Tak dívat na film, dívat, vyčit. To je taky zábava, nebo ne? No jasný, třeba, tak když jí to bude bavit, tak jo. Taneční video. Plum bomba, cože? Dobře, tak jo, oh, pozor. Už tam, jo, má zábavu, ale jen trošičku. Není to zase tak hrozný, jo, má spíš má radši, asi koukám teda ten počítač, no. Pošlapané boty, ale ne, Wendy má pošlapané nové boty z té nejlepší falešné alligátoří kůže, může si to jedna starší dáma měl by jí dát za vyučenou, nebo to prostě nechat být. No, jelikož chceme, aby on byl zlej, no tak dáme jí za vyučenou. Škrtni tamhle to. Tu atletiku? Ano. OK. Ukázalo se, že starší dáma se nedožila 80, aniž by si neosvojila celou řadu technik pro přežití. Wendy se díky jejímu chodítku a překvapivé síle ocitl na zemi před všemi ostatními bouchači, se svou reputací se může rozloučit? To posral. Zhoršení výkonu malé.
Kurňa! Jak je to možný? Nevím, sešeli to. Neumíš přeprat ani 80-letou ženskou. No, takže budeme muset posilovat hodně. No dobrý, no, tak to teda, moc nám to teda v té práci teda jako nejde, no. To se přiznám, že jsem teda nečekal. Tak nic, dáme teda, že budeme hrát Blick Block, ať ona teda má teda konečně nějakou zábavu, jo, vypadá to, že ta zábava teďko jede teda docela dost vysoko. No a předpokládám, že on teda za chvilku teda přijde asi z práce. Jo. Vendelin teda přišel domů, teda nakračuje si celkem v pohodě, tak já nevím jako v čem je jako za problém, ale pojďme se na něj mrknout. OK, je napjatej, takže energie, hygiena, no to je celkem v pohodě, zábavu moc asi jako nemusíme zvyšovat a to taky kašlu, takže vidím to na to, aby si teda dal samozřejmě sprchu. Co se stane, když bude oranžová? Co oranžový? Možná tam kolem toho je furt neustále ta oranžová. Dobře, napjatej. A co to znamená, jako no, nějaký vystresovaný, no jo, no jakoby... Když jsi třeba, když to budeš mít červený, no. Tak když si budeš chtít okoupat, okoupat, když budeš mít červený, tak prostě jsi nasranej a můžeš to tím jako schladit, ta sprcha ti pomáhá. A když na to najedeš, tak to už ne, tak to máš třeba, nevím, za 3 hodiny ti to zmizí v podstatě. Jo, takhle, jo, jsem tam viděl něco, no. Já myslím, že asi už nebudeme spát, takže kašlu na to. Ona dneska do práce nejde, takže teoreticky můžeme mít dneska jako společný den. Takže prosím tě, tohoto odnes a rovnou teda si potom asi uděláme i nějaký jídlo. Počkej, ty vlastně taky můžeš odnést, jasně, tak já nevím, co uvaříme. Zahradní salát, toto teda, jo. Mléčný chleba bez laktózy, co to za jídla, bože můj, co to tady máš? Jo, s vajíčkem, jo, ne, to ne, to něco taky mrňavýho. Makarony se sýrem, ty mají furt. Já si pamatuju, že jako když jsem tehdy hrával dvojku, když jsem byl malý, tak ty makarony jsem dělal se pořád. No, že je to nejlehčí jídlo. Tak jo. Ale když máš snídaní, ne, tak proč jim dáváš oběd? Aha, takže to oni nemůžou, jakoby, jo. A jako můžou, ale... Chce podávat snídaní tou s vajíčkem tentokrát, jo. Tím pádem, pokud máš jako marketu nebo makandu, máš doma, tak bychom jim mohli udělat nějakou zábavu, že jo, ne, jenom aby se dělal u počítače. Ona furt sedí u toho kompu jenom. No, jako jo. Tak bysme mohli začít třeba pěstovat něco. Že bys něco pěstovala? Dobře, se ti to bude hodit. OK. Tam budeš analyzovat v práci i květiny. Dobře. Jo? Jinak koukám, že já jsem teda úplně totálně nesvůj, takže já to vidím na to, že... No, tak když má hlad, tak chce se mu na záchod. No právě. Kdo by nebyl nesvůj? Teďka vám řeknu historku přesně k tomuhle tomu. Teďka jsme, vlastně než jsme šli točit, tak jsme byli někde na cestě a vraceli jsme se domů a Vendovi se chtělo brutálně na záchod. Měl v ruce obří krabici s dárkama, já měla tašku a klíče. A ne, že bych mu to dělala na schvál. Jo, dělala, ale otevírala jsem to prostě všechno pomalu, všechny ty troje dveře. Bylo hrozný. A bylo to strašně hezké. Ale tak já s ní teda zajdu na záchod, já nevím, můžeme teda něco teda venku udělat? No jasný. Tak minutku, než má to tady teda dodělá. A to je jedno, ona si může dělat, co chce, no, ty můžeš starat. Tak, tady? Jo, klikni na to. Koupit semínka česneku nebo jiný? Koupit semínka, dej, klidně. Dobře. Dáme základní, co jsou takový jednoduchý, pak tě naučíme, aby si pěstoval i třeba dýně a takhle, okay. Aby s nima třeba soutěžil. Bylinky? Třeba bylinky, tady musíš kliknout. Kouzelné rostliny taky, květiny taky, dáme ti tam všechno, ovoce taky, sjeď ještě dolů. Ještě tolik, jo. A ještě zeleninu, krása, dej to odkliknout. V inventáři, kde máš, ano, taštička, ano. Všechno si teďka otevři, klikni na to a otevři ten balíček, semínek, přesně. Otevří, ok. A teďka dostaneš, to není semínka, dobře, to taky ne. Kurňa. Ano, přesně, teďka máš semínka. Jo, máš tady jabko, banán, hrášek. Takže zasít? Můžeš. OK, a dáme tam... To je nejjednodušší, nebo... Já nevím, je to asi jedno. To je jedno. Petržel, mandragora. Tak si mandragoru. Bude to kvílet. Do těch velkých, tam se vejdou 4 malé věci. OK, takže můžu tam dát ještě další teda. Ano. Bobule vína, tam dáme bazálku a dáme tam ještě houbu. Přesně. Můžeš to klidně urychlit. Okay, jasně, to asi pojď. Stromy. Můžeš, vlastně všechno můžeš dávat i normálně takhle na zahradu. Jo. Jo, ale... Tak jsem tu houbu jenom plácla. Asi se tam dojít, že jo. Takže když já dám třeba... Ne. Okay. Musíš to tam přetáhnout a pak na to kliknout. Okej, tak takhle, počkej, pusta. Skvělý. A dej, ne, zasít. Ano, přesně tak. Dobře, to je banán, ne? No jasný. No, proč tam je to napsáno, že plantín, nebo co to je? Plantín, no to je banán. Aha. Jsem to nikdy, že tě jsem třeba neslyšel. Asi zalejt, ne? Ano, všechno zalije. Okej, okay, tak to, dáme. Ona to zalije i tohle.
to je dobrý, že tady nemusíš u toho zalejvání, tak ti zaleje všechno, když je to blízko u sebe. A už to roste. To roste, bazalka. Balkónový kes. No nicméně, dobře, takže ona už si tady takhle hraje, tak to je fajn. A co, kam se hrabe Bédě trávníček? Dáme ano. A v oblibě. Dobře, a on, co dělá? On je takový úplně, on je flirtující najednou z ničeho nic, dobře. Tak já nevím, on dá se za tebou zase flirtovat. Pak se mu ty líbíš, ty jo, vidíš to? Vytvořili jsme ideální dvojici. Dobře, tak já nevím, co můžeme dělat něco dalšího. Já koukám, že máme, už máme léto, jo. No jasný, já jsem tak trochu hrála. Cože? Ne tvoje, svoje. Dobře, tak proto jsem takhle přesunul, jasný. Jo, přesně tak, co můžeme? Oddal si to, jestli tady někde v blízkosti máme třeba, jo. Tady nemáme vodu. Já jsem bazén nějaký si myslela, ne? Že bychom mohli jít rybařit. Jo, takhle. A to by možná jsme mohli dělat až příště. Jo, chceš? Dobře, dobře, tak budeme příště, budeme klidně. Jestli chceš, tak klidně ještě můžeš zahradničit ještě víc. Dobře. Že furt toho máš jakoby málo daný. Dobře, tak já teda dám, že aby jsme teda tady zase zaseli něco. No a poslední tam dám šalvy. Nějakou, něco jsem tam prostě naklikal, jo, aby se neřeklo. A víš, co mě napadlo s ním? No. Jakože bychom mohli mu dát tady třeba, že by mohl grillovat. Nevím sice co, ale proč ne? A tak dej, jestli chceš grilovat, hlavně to zalej. Jo, to bych chtěl, že? Dobře, takže já musím přímo na tu věc. Ano, přesně, musíš přímo na tu věc. Dobře, tak to zalejváme, anebo co on jde dělat? Nek počítač. Sebevědomý je, ale jestli má radost, tak proč ne? Jinak jsem se koukal, tady ještě tady dole jsou nějaký jakoby věci, aby jsme se jakoby asi dostali na ten větší level té aspirace toho neveřejného nepřítele nebo jiných věcí. Teď vždycky na to koukám. Zařídit, aby vás dva simíci neměli rádi. Už jednoho máme, to myslím, že byl ten z minulého dílu, že jo, v tom ano. Baru. A teďko musíme udělat aspoň teda ještě nějaký jako to někoho jiného. A vlastně ona sama tam má zase, že mluvit o Strangerville s pěti simíky a takovýhle další jiný věci. To bychom možná mohli dělat příště, až ona bude v práci zase. Ale co takhle dneska dořešit? Co je? Aby si chceš vidět událost tady, ty jsi ještě na žádný nebyl. Ne, já nevím, co to je. No událost, co se normálně takhle v simíkách jako dějou. Různý party a tak. A tady máme zrovna jednu z novějších, to je ohledně toho pěstování. Sakra, už to zmizelo. Tak nic, no. Ne, ale můžeme mít normálně. Nebo to necháme někdy na jindy, aby Venda no, prostě jo. Trošku to. Já bych to ještě viděl na to, že si teda jdeme udělat ještě nějakého dalšího jednoho nepřítele, protože přece jenom sorry, to nás jako celkem baví, že jo? Takže, půjdeme asi znova do baru. To rovnou můžeš i tady, na ulici. Jo, na nějakýho randomáka. No, jasný. Ty vojačka, ne? Vojenský personál, jasně, tak to bych si radši nebudu si dělat problémy s... Co to je? Co mu je? Protože jaký mimo? Co se tady tlevíš? To je ta záhada toho města. Jo, jakože tady najednou všichni takhle prostě chodí jak dementi, jo? No, jasný. Okej, okay. A dá se ta záhada jako celkově vyřešit? V tom příběhu, nebo nedá? Jako v podstatě dá, jo. Nejde nekliknout. To je trošku divný teda, to vidím poprvé v životě, jak je úplně mimo, jo. Dobrá tedy, tak jo, no tak já to teda vidím na to, že já půjdu za s tím do baru a jdu si udělat asi zase nepřítele. Takže jdem sem. Ty chlupatý nohy. Jsou pěkně chlupatý, no. To je hrozný. No tak jako pravej ten záporák, prostě chlupatý, no. Pravej venda. Ano, ano, no správně. Hele, máme 2 hodiny na to, nebo já nevím, možná on jde možná až později, vlastně do práce jde. Já nevím, se musíš podívat, jestli dneska jde do práce. Myslím, že on jde každý den, no tak jdem, jo, každý den, no od 17. Tak máme ho, ne. Ježišmarja, pozastav to. Tuhle tu chceš, aby si nepřátelil? Proč zrovna tuhle? Já nevím. Dobře. Dej hrubé představení, ne? Hrubé představení, rovnou to naklikám, jo? Když ji neznáš. Já myslel, že rovnou to zhlédám. No, tam je hrubé představení. Dobře, sorry. Když nikoho neznám, nic jiného dávat nemůžeš. Dobře, tak ale on teda má zrovna... A už se s ním představil. Dobře, já to chci pauzni to. Já ti to pauzuju. OK, protože on jde za pár sekund do práce, to je na tom nejhorší, urazit. A rovnou dáme... Rozklikni si to. To flirtovat, ne další, sorry, zlé. Cope. Ježišmarja. Naznačit, že matka je lama, jsem dal. Dobrý, já si myslím, že on za chvilku odběhne, takže on to je asi ve finále jako jedno. Směna za, no jít do práce, tady můžu dát, ale... Prosím, tak si jsi nepřátel. Evidentně asi ne, co? To asi nestíhám. Já nevím, jako trochu už tam červenou máš, ale bohužel jsi to nestihl tak dostačující, no. Ale máš tam náznak. Je tam nějaký ten menší náznak, no teda přiznám se, je pěkně hnusná, takže se nedivím, že ji nemá rád.
No, OK, takže nic jiného dneska asi nestíháme, je to celkem škoda, že jsem to teda jako nestihnul, ale vidím to, že v příštím díle asi bychom, ona je v práci taky teďko, jo? Ne, není. Je doma. OK, tak dobrý. On ti běží jenom domů, že půjde do práce, takže se ti to překlikne na ní. Jasně. Lidi, upřímně je to horor s ním hrát, protože já už bych věděla takových věcí, co tam budu dělat. Tak pardon, že jsem... A on je zpomalený. Jsem nováček, ježišmarja. To je horší než nováček. Horší. Tisíckrát horší. Takže mi dáš mi za úkol, abych to hrál ve volném čase. Jo. Kurňa. Já jsem mi to ale chtěla nabídnout. Ne. Protože to je katastrofální. Ty třeba, Benda vůbec neví, co má dělat, když je vlastně, když jsou třeba v práci, nebo když jeden z nich je v práci a nemáte co dělat. Ano, stává se to. Já bych třeba začala přestavovat ty místnosti. Různě bych začala teda stavět, nebo s tím, abych šla na výlet do města, kamkoliv, tamhle, do posilovny. A já bych jenom. Měla třeba cvičit a měla bych to urychlený. On to má zpomalený a pak se stěžuje, že to strašně dlouho trvá. A já jenom, takhle bych to takhle nechal, jo, tím stačí. Jako neříkám, jo, klidně jim to nech, ale je to hnusný. Je to hnusný, to přiznám. No, dobrý, myslím si, že budeme pokračovat až někdy příště. Jestli vůbec, viď. Já mu to asi předělám, lidi. Ne! Tím dovolte mi v komentářích mu předělat bejvák. Nebo píše, Bendo, za úkol máš do dalšího dílu. Ne, předěláš to ty, já mi to bude trvat. Ne, do dalšího dílu si sem sedneš a budeš hrát jednu hodinu. A to mě mítě. Nebude bavit. Tak si pustíš k tomu seriál, ale budeš hrát. To zase nebudu vědět, co mám dělat. Musíš na to přijít. Já doufám, že se vám to líbilo. My se vidíme u dalšího pokračování, teda doufám, pokud ho nezabiju do té doby. A mějte se krásně a čus. Čus.